Ogi ve Full HD, doufám, že jsi se mě nelekl. Zdravím všichni, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát tady nemáme Clash Royale, máme tady video, ve kterým nesedím, to je nějaká novinka, ne? Jo, dokonce i já mám nohy a můžu se postavit, což je docela hustý a hej, abych řekl pravdu, jsem docela nervózní, protože takovýhle dělo tady na mě ještě nikdy nemířilo a zároveň vidíte můj obličej i v HDčku, dokonce ve Full HDčku, to se mi úplně taky nelíbí, když vidíte mu nedokonalou pleť, to... Hej, sorry, tohle je strašně cringy. Chtěl bych s váma probrat jedno důležitý téma a tím jsou reklamy a peníze, které z těchto reklam jdou kreatorům. Tvůrcům. Lepší slovo. Jak jistě víte, tak youtubeři často natahují videa na 10 minut a to jenom proto, aby si tam mohli dát reklamy. Já tohle dělat naštěstí nemusím. Já jsem let's player, takže ty moje Clash Royale videa se na těch 10 minut stejně pokaždý dostanou. A stejně, kdyby měli po těch 10 minut, tak prostě 5-minutový let's play, to je trošku málo, ne? Takže těch 15-20 minutek, kterých si na ty let's play dávám, si myslím, že jsou docela ideální. Jak jistě určitě taky víte, tak pod mýma videama vyskakují reklamy, během mých videí vyskakují reklamy a z těchto všech věcí, samozřejmě pak zakliknutí na video, jo, prostě za všechny tyhle věci dostávám nějaký peníze. A spousta lidí si myslí, hej, blbec, tamhle si dá 15 reklam, ten je jak datel, pak dostane peníze a jde si tamhle za to koupit nějaký kebab, hej. Neříkám, že jsem tohle nikdy neudělal, jo? Ale za peníze, který prostě dostanu z YouTube, si kupuju techniku. A to tu, abych se mohl zase v tom YouTube posouvat dál. Jako třeba tadyhle ta kamera, která nestála malý peníze. Máte v popisku, jo? Se můžete podívat, co to je za kameru. Nebudu vám říkat, kolik stála, to si můžete zjistit sami, ale samozřejmě všechny tyhle ty peníze jsou z YouTube. Proto bych vám chtěl poděkovat, že na moje videa koukáte, že nepřetáčíte reklamy, že nepoužíváte adblock a další tyhle ty věci, protože to mi samozřejmě strašně moc pomáhá a posouvá mě to dál, protože teď tady prskám, protože za tyhle ty peníze, jak už jsem říkal, si můžu koupovat techniku, jako je třeba tenhle mikrofon, ten stál taky hodně peněz. Rameno, na kterém to stálo taky hodně peněz. Světlo, které na mě svítí, stálo taky hodně peněz. Kamera, kterou tohle točím, stála hodně moc peněz. Stativ, na který stojí tahle kamera, to taky stálo peníze. Gorillapod, který používám, stál taky nějaký peníze. Green screen, který mám tamhle opřený, stál taky nějaký peníze. Druhý monitor, který jsem si kupoval, abych mohl líp streamovat, přestože ty moje streamy jsou furt nekvalitní, a abych mohl líp pracovat s videama, to taky stálo nějaký peníze. Všechny tyhle ty věci stály nějaký peníze. Nemohl bych si ani jednu z těchto věcí dovolit, kdybych nenatáčel na YouTube. Takže bych vám ještě jednou chtěl moc poděkovat a chtěl bych vás taky požádat, abyste byli někdy trošku schovivavější a buď ke mně, anebo prostě k vašim oblíbeným youtuberům byli trošku chápaví, že si do těch videí dávají ty reklamy, protože i oni chtějí nějakým způsobem zlepšit svoji tvorbu. Ne všichni, že jo? Většina z vašich oblíbených youtuberů to tak určitě má, takže si myslím, že není vůbec na škodu, nebo není vůbec nic špatného, když před videem vašeho oblíbeného youtubera vyskočí reklama. Máte to jako v televizi, tam ty reklamy běží 5 minut, než se pustí ten film, na který vy čekáte. U nás vyskočí půlminutová reklama, která buď nejde, anebo většinou jde přeskočit. Myslím si, že to není nic extrémního. To stejný reklamy, které můžete křížkovat, jo, taky. Zakřížkujete v pohodě, neřešíte, jedete dál. No a to bude vlastně asi všechno. Já vůbec nedokážu si tady v těchhle těch videích udělat nějaký pořádek a nedokážu to tady všechno říct nějak tak postupně, tak jak by to mělo jít za sebou, protože, jak říkám, jsem let's player a teďka vlastně to, co tady točíme, je jakýsi vlog a já takovýhle videa točit neumím. Já strašně improvizuju, jedu vždycky bez scénáře a to, taky to stáním před kamerou dělá strašný problém prostě, takže třeba na tohle video jednou natočím reakci, až budu 100 000 youtuber, tak si na tohle zareaguju, jak jsem byl špatný. Myslím si, že reklamy jsme probrali, to bylo asi hlavní téma dnešního videa, díky kterým jsem si samozřejmě mohl dovolit tohle tu všechnu techniku, o které jsem vám tady už nějakým tím způsobem říkal. Takže já vám ještě jednou děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, mohli byste tam hodit like. Pokud byste chtěli víc takovýchhle videí, tak tam můžete hodit like a napsat tomu komentář třeba, jo? Nebo tady můžete napsat někam na anketu, jestli se vám to jako nějak hodně líbilo. Samozřejmě přihlašte odběr, pokud to ještě nemáte přihlášený a já se na vás těším zase někdy příště. Ahoj.